Nazdar, vítejte u dalšího dílu sobotních odpovědí na photoshopové otázky, kde se podíváme na to, jak připravit materiály pro tisk. Danča se ptá, potřebovala bych poradit s úplně základní věcí. Konečně jsem se dobrala k vytvoření vizitek, ale vím, že jsou potřeba udělat spadávky pro tisk. Spadávky pro tisk jsou rozhodně potřeba udělat, ale tenhle dotaz, respektive všeobecně dotaz na tisknutí, jakým způsobem z Photoshopu vyplivnout ideální formát pro tiskárny, aby s tím neměli problém, tak tyhle dotazy mi chodí velmi často. A i z toho důvodu jsem se rozhodl natočit tohle video. A my sice tady budeme vytvářet vizitku, ale přesně úplně ten samý postup se dá aplikovat i na letáčky, na plakáty, prakticky na cokoliv. Úplně první krok je nejlepší ve Photoshopu si vytvořit nový dokument, co má velikost přesně té vizitky. Takže zmáčknu Ctrl N a vytvořím si tady, zadám si, že chci centimetry nebo milimetry, to je prakticky úplně jedno. Šířka 9 cm, výška 5 cm je takovej nejzákladnější, taková nejrozšířenější velikost vizitek. A to, co je velmi důležitý, je tady pixely na palec a rozlišení 300. To znamená, že po vytisknutí se na vzdálenost jednoho palce, což je zhruba 2,5 cm, vejde 300 bodíků, 300 pixelů. Jo, ta 300 to už je taková obecně přijímaná hodnota proto, že když se na to člověk kouká na vzdálenost čtení, tak už tam nejsou viditelný žádný pixely, žádný čtverečky. Takže tohle na to si dát pozor, tohle nastavit a kliknu na vytvořit. No a vzhledem k tomu, že tohle není video o tvorbě vizitky, tak tady něco tak jako splácám dohromady a trošku si to zrychlíme. Tak, to by mohlo být. A mimochodem to pozadí je vygenerovaný prostřednictvím Midjourney, stejně jako ten QR kód, takže neskoušejte ho ani načíst, velmi pravděpodobně, respektive téměř jistě se nic neodevře, byl bych velmi překvapený, kdybyste pomocí tohohle QR kódu něco načetli. Co je ale určitě důležitý je, když takhle vytváříte nějaký materiál pro tiskárnu, tak pokud tam máte nějaký textový vrstvy, tak buď připojit tomu souboru přímo ten font, kterým je to vyrobený, a nebo všechny textové vrstvy ve Photoshopu převést na cestu, vlastně na tvary, řekněme. A to se dělá velmi jednoduše, stačí, když si všechny ty textové vrstvy označíte, anebo si je můžete i vyfiltrovat, když si kliknete ve vrstvách tady na to téčko, tak se vám zobrazí pouze textové vrstvy. A na textové vrstvy potom stačí kliknout pravým tlačítkem a dát tady převést na tvary. Když na to kliknu, tak si všimněte, že se nám změnily ikonky. Taková ta ikonka téčka, jakože je to text, už zmizela. No a je to zkrátka opravdu převedený na vektorový tvar. A ten už tam zkrátka bude uložený tak jako tak a nebude možný, aby ta tiskárna ten font neměla. Akorát si samozřejmě dejte pozor na to, že teď už není možný nástrojem text dodatečně opravit třeba mezery nebo překlep nebo cokoliv, takže si třeba vytvořte zálohu toho dokumentu nebo něco takového. Jo, tohle to už zkrátka není text, to jsou tvary a ty už nefungujou, na ně už nefungujou textové úpravy jako takový. No a my tady teď máme velikost přesně té vizitky, jak bude vypadat, a teď je potřeba vytvořit prostor, řekněme, právě pro ty spadávky. Protože vždycky, když něco posíláte na tiskárnu, tak ona, ta tiskárna, to musí podle něčeho oříznout a vždycky se tam musí nechat nějaký přesah. Jo, protože kdybychom to nechali takhle a tiskárna se to potom snažila oříznout přesně tam, kde končí ten vytištěný obraz, tak by tam velmi pravděpodobně různě vznikly trošku bílé proužky, jo, protože zkrátka tiskárna není úplně 100% přesná, maličko to občas jako může ujet. A k tomuhle právě slouží takzvané spadávky, což jsou ořezové značky, který na té tiskárně řeknou člověku, kde přesně to má oříznout. A k tomu, aby se nám dobře pracovalo, tak my si nejdřív vytvoříme ve Photoshopu vodítka, který nám ukážou původní velikost té vizitky. Potom to pochopíte, ale je to velmi praktický krok teď tohle to udělat. Takže já si tady v hlavním menu kliknu na zobrazit, dáme vodítka a dáme nové rozvržení vodítek.
A tady nás zajímají okraje. Nezajímají nás ani sloupce, ani řádky, proč s tím? Jediný co, tak si tady zaškrtneme okraje, nahoře, vlevo, dole, vpravo, všechny čtyři, a chceme to 0 bodů od těch stěn, takže všude dáme 0 a kliknu na OK. Všimněte si, že na plátně se nám tedy vytvořily právě tyhle ty čtyři vodítka a ty nám teď přesně ukazují velikost té vizitky. No a velikost toho oříznutí je zpravidla na tiskárnách 3 mm. Jo, pokud se třeba netiskne něco vyloženě většího, tam se dává třeba i půl centimetru, ale velmi často to jsou 3 mm, takže my si teď tenhle dokument z každé strany o ty 3 mm zvětšíme. To se dělá zkratkou Alt-Ctrl-C, což je velikost plátna. Je potřeba si tady místo obrazových bodů změnit, třeba dáme si ty milimetry, a místo 90 dáme 96, jo, šířka doleva i doprava, plus 3. A výška si dáme 54, z nějakého důvodu nám to tady přidalo 4 setinky, ale teda 56, 4 setinky, ale to nějak zvlášť nevadí, to už jsou tak jemný nuance, že je to úplně jedno. Tak, kliknu na OK. A rázem máme z každé strany rozšíření už toho, co se bude ořezávat, jakoby. Jo, a my samozřejmě tohle nesmíme nechat prázdný, protože to by bylo úplně k ničemu. My potřebujeme ten obraz tady jakoby roztáhnout, aby jsme tam právě měli ten obraz vytištěný navíc, přes který se to bude řezat, a tím pádem nám tam potom nikde nevzniknou na okrajích takový ty bílý, tenký proužky díky tomu ořezu. Takže v první řadě je potřeba určitě dát to pozadí do celého prostoru, jo, roztáhnout, takže si kliknu ve vrstvách na pozadí, zmáčknu Ctrl-T jako transformace a zkrátka to zvětším přes celý plátno. Tak, potvrdím Enterem a ještě tady ten proužek nemáme až do krajů, takže si označím tady ten obdélník a označím si i vrstvu s křivkama, pomocí který jsem stmavil okraje, aby se mi to zvětšilo celý, a dáme Ctrl-T a potřebuju to zvětšit pouze do stran. To znamená, že chci, aby mi povolil poměr stran, což znamená, že budu držet shift a zároveň chci, aby se mi změnila velikost od středu, takže ještě podržím alt. Jo, zároveň s podrženým shiftem a altem mám teď možnost krásně si měnit tenhle pruh od středu s tím, že se mi uvolní poměr stran, takže se mi to nezvětšuje zároveň i do vejšky. Tak, potvrdím enterem. A teď už kdybych tady chtěl ještě něco třeba upravit nebo předělat, tak díky těm vodítkům já úplně krásně vidím, kde jsou ty 3 mm dovnitř, kde mi to tiskárna ořeže. Jo, to byl vlastně jediný důvod, proč ty vodítka jsem tady vytvářel. A teď už se dostáváme k tomu stěžejnímu, a to, jakým způsobem to uložit, aby ty ořezové značky jsme tam měli. Určitě je nejlepší formát PDF a nefunguje to tím způsobem, že bychom tady dali Ctrl-Shift-S a tady našli PDF-ko. Místo toho zmáčknu Ctrl-P jako pro tisk a jako tiskárnu si tady nastavíme Adobe PDF. Abyste to tady měli, tak je potřeba, abyste v počítači měli nainstalovaný Adobe Acrobat, jinak to tady mít nebudete, a velmi to doporučuju, protože je tam spoustu nastavení, které je prostě potřeba udělat. Tak, velmi pravděpodobně vy asi, když tohle uděláte, tak teď u sebe na počítači neuvidíte takhle hezký plátno, kde bude ta vizitka jako zhruba stejně velká, jako ta bílá plocha. Je potřeba si tady kliknout na nastavení tisku. A tady teda kromě toho, že je možný změnit i velikost stránky PDF, tak důležitý je tady nastavit si výchozí nastavení. A to takový, neptejte se proč, je to zkrátka přednastavení, který má uvnitř spoustu různých věcí, které se nastaví automaticky tak, že to naprostá většina tiskáren zpracuje a nemá s tím problém. Jo, a to, co vy hledáte, je tady PDF/X.1A/2001. Jo, to je zkrátka to, co tady chceme nastavit. A velikost stránky, když si to rozkliknu, tak tady je spousta různých velikostí už jako uložených, ale nejsem si úplně jistý, jestli tam je vhodná velikost právě pro naší vizitku, a já si tohle vždycky vytvářím vlastní, tuhle velikost. Jo, takže stačí tady vpravo kliknout na přidat
A já už tady mám vytvořenou velikost vizitka a dal jsem jí 12 cm krát 8 cm. Jo, protože my to určitě nechceme dát tak akorát na velikost té vizitky, ani by nám nestačilo velikost vizitky plus 3 mm na každé straně, protože kdyby jsme to takhle udělali, tak oni by tam pořád nebyly vidět ty ořezové značky. Jo, dáme zrušit a kliknu na OK. Jo, takže tohle je to, co zhruba chceme vidět a hnedka vám potom vysvětlím, proč tohle chceme vidět. Jedeme v nastavení dál. Určitě tady neklikejte na přizpůsobit velikost média, protože to se vám potom rozjede na velikost té stránky, jakoby. Jo, a už vidíte, že tady velikost máme najednou 124%. A to rozhodně nechceme, to bychom si potom ve Photoshopu vůbec nemuseli nastavovat jakýkoliv velikosti, prostě by bylo všechno v tahu. Takže tohle určitě nechat tak, jak je, jo, aby jsme tady měli přesně to 5,6 a 9,6, to je to, co my chceme. A potom je tady důležitý tiskové značky a spadávky jsou tady označený jako rohové ořezové značky. Takže já zaškrtnu, že tam chci vidět rohové ořezové značky a už můžete vidět, že na tom plátně je vidíme. A to je právě ten důvod, proč my jsme si potřebovali ten papír trochu rozšířit, tu jeho velikost, protože kdyby jsme to měli přímo na velikost té vizitky, no tak ty ořezové značky by tam nebyly vidět a nebyly by vidět ani potom na té tiskárně, takže by nikdo nevěděl, podle čeho to oříznout. Tak právě teď jsou ty ořezové značky na nule, řekněme, takže můžete si všimnout, že oni směřují přesně na hranu toho obrázku, co my jsme vytvořili. A je tady tlačítko, který se jmenuje spadávka, a na to, když kliknete, tak si nastavíte, o kolik milimetrů chcete, aby se ty ořezové značky zařízly dovnitř do obrazu. My jsme si říkali, že chceme 3 mm, i jsme to na ty 3 mm připravovali, takže dáme trojku a kliknu na OK a už si všimněte, že se nám ty značky právě takhle zúžily. A pokud by tady v tom náhledu byly vidět ty naše vodítka, jo, který jsme si tady vytvořili, tak ty vodítka by teď přesně kopírovaly ty ořezové značky, protože to jsou přesně ty 3 mm. Tak a potom už jenom stačí kliknout na tisk a automaticky se uloží PDF-ko, který už můžete posílat do tiskárny. A pokud byste v počítači náhodou neměli nainstalovaný program Adobe Acrobat a tudíž po stisknutí Ctrl-P byste tam neměli možnost tisknout do Adobe PDF a tím pádem byste tam neměli všechno to nastavení s těma spadávkama a tak dále, tak ono je možný udělat to i ručně a to si klidně teďko taky předvedeme. V první řadě je opět tady přímo už ve Photoshopu potřeba rozšířit plátno o bílý papír, aby jsme měli kde možnost ručně nakreslit ty spadávky. Jo, protože spadávky není nic jiného, než takhle prostě čárky na okrajích, které budou po vytisknutí vidět, jo, který se zkrátka vytisknou taky, podle kterých to potom člověk ořeže. Takže ještě předtím, ale je tady taková jedna věc, protože ještě předtím, než já rozšířím plátno, tak já budu potřebovat, aby jsem přesně za tímhle obrázkem, co právě teď vidíme, tak aby tam už bylo bílo. Jinže já vím, že třeba tady to pozadí konkrétně jsem roztahoval až za to plátno, takže kdybych teďko to plátno roztáhnul, tak mi tam zbyde ještě kousek tohodle roztaženého pozadí, což ale já nechci, takže já je úplně jednoduchá finta, označím úplně všechny vrstvy, co tady mám, s kratkou Ctrl-G je se skupím do skupiny a v té skupině vytvořím masku, která bude mít velikost přesně tohodle plátna. A to udělám zkrátka tak, že zmáčknu Ctrl-A, čímž vytvořím výběr celého dokumentu. A teď, když mám na plátně aktivní výběr, tak tady vpravo dole kliknu na ikonku Přidat masku vrstvy. A když máte aktivní výběr a kliknete na ikonku Přidat masku, tak se výběr automaticky transponuje do masky. Jo, takže na skupině se nám teďko vytvořila maska, která nám chrání velikost přesně toho dokumentu, co právě teď vidíme. No a teď už můžu si klidně zmáčknout C jako crop a trošku zvětšit velikost, aby se nám tam právě vešly ty ořezové značky. Jo, třeba takhle a potvrdím enterem. Já jsem předtím vymazal vrstvu pozadí s bílou barvou, takže tu bílou barvu si tam ještě hodíme. Když přidávám jednoduchou barvu, tak mám ve zvyku ve Photoshopu si kliknout tady na tuhle kulatou ikonku,
úplně nahoře dát plná barva a dáme si bílou, OK. A výplň barvou dáme logicky ve vrstvách úplně do spod. Tak a teď si vytvoříme novou vrstvu, Ctrl-Shift-N, nazvu ji třeba spadávky, OK. No a co my teď potřebujeme udělat, je to, že podél těch vodítek si zkrátka potřebujeme nakreslit takhle ty čáry, ty ořezové značky, podle kterých se to potom ořeže. A to můžeme udělat mnoha způsoby úplně klidně. Já si můžu vzít obyčejný štětec klávesou B, pravým tlačítkem si zvolím tvrdý kulatý, vezmu si černou barvu, krytí 100%, a v té nové vrstvě, no a trošku se na to přiblížím, šířka té čáry, to záleží podle toho, jaký rozlišení má celkově ten obrázek. No, aby nám to vyšlo nějak nastřed, tak dáme třeba sudý číslo 2 pixely. A když bych teď chtěl rukou nakreslit jako rovnou čáru, tak ono to jako moc nejde, že jo? Jako člověk se úplně tou rukou netrefí. Nicméně, když během kreslení podržím shift, tak Photoshop automaticky drží rovnou čáru a i když jedu doleva doprava, tak to nikam neuhne. Jo, s podrženým shiftem prostě jedete furt rovně. Takže já si kliknu tady doprostřed toho vodítka, podržím shift a protáhnu to úplně až dolů. A tohle to udělám na všech čtyřech vodítkách. Tak, vodítka si můžu s krátkou Ctrl-H jako hide, si je můžu skrýt. A vidíme tady teďko ty naše spadávky. A můžeme to už klidně takhle nechat, ale pokud bychom to chtěli ještě udělat tak, aby se nám jako nedotýkali toho vytištěného obrazu, přes ten obraz jako takovej nám nejdou, jo? Protože ve vrstvách máme ty spadávky pod celou tou skupinou s obsahem té vizitky, takže toho se bát nemusíme, jakože bychom tam viděli v tom ořezu nějakou čáru. Nicméně můžu si s klávesou M vzít obdélníkový výběr a vytvořit si tady takhle trošku nějakou mezeru mezi tou vizitkou jako takovou a zkrátka zmáčknout delete a zrušit výběr s krátkou Ctrl-D. Jo, a rázem už máme vizitku připravenou i s ořezovýma značkama, který přesně směrujou na ty 3 mm. A jak to teď uložit do PDFka? Teď už můžeme klidně dát Ctrl-Shift-S a tady najít Photoshop PDF. OK. A když kliknu na uložit, tak se mi to zeptá na další nastavení a tady v přednastavení Adobe PDF už najdeme naše staré známé PDF/X/1A/2001. Takže kliknu na to a všimněte si, že tady už nemám možnost těch spadávek. Jo, tady už to nastavení zdaleka není tak rozsáhlý, tady už se nastavuje jenom komprese a právě tady to přednastavení a není tam zdaleka všechno. No a potom už stačí jenom uložit PDF a Photoshop nám uloží PDFko na disk a to už můžeme posílat do tiskárny. Určitě ale ještě stojí za zmínku, v jakým barevným profilu to tiskárně pošlete, protože já jsem teďko pracoval celou dobu v sRGB a tiskárny často chtějí, abyste jim posílali materiály už ve cmyku. Jo, to jsou různý barevný systémy, řekněme. RGB je red, green, blue, což jsou jakoby svítící barvy, z nichž jsou vytvořeny všechny barvy, co vidíme na monitoru. A cmyk, to jsou barvy pro tisk. To je azurová, purpurová a žlutá a černá. A tiskárna pomocí těch barev umí těma ingoustama namíchat vlastně jakoukoliv další barvu. Jo, zkrátka to funguje na jiným principu. No a kdybychom si chtěli tady to RGBčko převíst do cmyku, tak to se ve Photoshopu dělá tak, že se klikne na úpravy a tady dole je převést do profilu a všimněte si, že zdrojový prostor, to je právě ten profil sRGB, ve kterém jsme pracovali, a jako cílový prostor si rozkliknu a zvolím si tady právě pracovní cmyk. Kliknu na to a pomocí náhledu my se už tady můžeme podívat, jak to vypadalo předtím a jak potom. A nevím, jestli je to ve videu vidět, ale ten cmyk nemá tak jasný barvy, nemá tak saturovaný barvy. Malinko nám tady zašedla černá barva, jo, že to není úplně černá. A klikám na OK
Tak a ještě jsme tady během toho převodu narazili na malinký problém, já jsem se vrátil zpátky do RGB a když si tady rozkliknu tu skupinu, tak my tady máme různý speciální vrstvy, jsou tady třeba křivky a všechny tyhle ty speciální vrstvy fungují jinak v RGB a jinak ve Cmyku, což znamená, že ono nám to buď zruší, nebo nám to úplně celý obraz rastruje. A to my nechceme, protože určitě si chceme zachovat tyhle dvě vrstvy, kde je ten text, kde jsou, což jsou vektorový data. Jo, to my chceme dát tiskárně ve vektorech, aby ona poznala, kde přesně, nebo bude to potom ostřejší zkrátka, když to písmo je ve vektorech. Takže my si to ještě připravíme tím způsobem, že všechno, co si můžu sloučit do jedné vrstvy, všechno, co můžu rastrovat, jakoby jednoduše do obrazové vrstvy, tak udělám. Takže já si tady označím všechny tyhle vrstvy a zmáčknu Ctrl-E, což je sloučí do jedné vlastně, a tím pádem mi to vytvoří jednoduchou obrazovou vrstvu. Výplň barvou pro jistotu taky, mačkám Ctrl-E, což nejde, zkusíme pravý tlačítko a dáme rastrovat vrstvu, což jde, tak. Máme z toho taky klasickou vrstvu. A teď už by nám mělo fungovat, když si klikneme zase na úpravy, převést do profilu. Pamatuje si to už Cmyk, takže dáme pouze OK. A máme hotovo. Mimochodem ty barvy, ve kterých dokument je, poznáte i tady nahoře přímo u názvu. Buď je tady napsáno RGB, anebo je tady napsáno Cmyk. My tady máme Cmyk, což jsme chtěli, takže super. Nicméně převod z RGB do Cmyku je docela věda, respektive práce s barvama a s tiskem je celý odvětví a já nejsem vystudovaný tiskař, takže to, co jsem vám teď ukazoval, tak jsou věci, co mě osobně fungují, co mi tiskárny vždycky bez problému přijmou, ale vždycky je dobrý se s tou konkrétní tiskárnou domluvit a oni vám rádi napíšou, jaký materiály, v jakých formátech a v jakých barvách je pro ně nejjednodušší pro přijetí, aby vám potom bez problému vytiskli, takže vždycky je to tiskárna od tiskárny. Často je možný tenhle ten převod z RGBčko do Cmyku nechat i na tiskárně, což je kolikrát i mnohdy lepší, protože zkrátka, když se tady jenom ve Photoshopu jednoduše klikne na převést do profilu, tak on to udělá tak nějak jako, že ano, je to ve Cmyku, ale není to tak perfektní, mohlo by to být lepší a na to už to ale chce nějakého takového trošku člověka odbornějšího, co těm barvám víc rozumí. Jo a samozřejmě doporučuju si to ještě před tím převodem do Cmyku uložit jako nový dokument. Už jenom kvůli tomu, že se vám úplně změní barvy, tak jsme tady slučovali vrstvy a už bychom nemohli si třeba separátně hýbnout, případně s něčím, s nějakým tím QR kódem nebo s čímkoliv, takže uložit si to jako nový dokument určitě doporučuju. A to už je z tohohle videa všechno, já vám děkuju za pozornost a těším se zase někdy příště. Photoshopu zdar!